Tak co tomu říkáte? Favorit soutěže prohrál doma s dosud nepřesvědčivě hrajícím Meteorem a rázem ztratil kontakt se špicí tabulky. My se dnes ale budeme věnovat spíše jejímu konci, protože naším hostem je inženýr Ladislav Čmelík, sekretář a vedoucí mužstva AFK Podolí. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. Nejprve snad pár slov o historii, nebo lépe řečeno tradici vašeho mužstva. Ano, tak náš klub fotbalový oddíl AFK Podolí Praha vznikl v roce 1912. Prošel určitým vývojem, hlavní jeho úspěchy lze však najít až v dnešní novodobé historii, která se datuje někdy od roku 1957, kdy jsme přestěhovali své hřiště z původního místa někde u Vltavy v Podolí na dnešní místo na Kavčích horách. Taková ta nejúspěšnější éra našeho klubu sahá do posledních 10 let, kdy se nám podařilo otevřít nové travnaté hřiště a vybudovat docela dobrou mládežnickou základnu. A největším úspěchem našeho oddílu je jednoznačně postup do přeboru Prahy. Jak dlouho hrajete pražský přebor a jak se vám v něm v posledních letech daří? Tak v přeboru Prahy hrajeme krátce. V loni jsme byli nováčci, takže hrajeme druhým rokem. A jak jsem slyšel, a asi to bude pravda, druhý rok je ten nejtěžší, že věříme, že se nám ho podaří zvládnout a že v přeboru budeme pokračovat i v příštím roce. Podolí se tedy v posledních 2 letech, dá se říct, si trápí, pohybuje se na konci tabulky, tak se pojďme podívat, jak se mu v neděli dařilo v souboji s Ďáblicemi a jakých výsledků dosáhli jeho největší soupeři. Pohled do tabulky hovořil před víkendovým zápolením nejvyšší metropolitní soutěži jasně. Šlágr kola je na programu v Ďáblicích. Ke střetnutí 2 posledních 4bodových celků patřilo označení utkání pravdy. Jde o hrozně moc pro obě mužstva, obzvlášť pro nás, protože jsme domácí a bohužel nám doma, když musíme tvořit, se moc nedaří, takže jako mám z dnešního utkání dosti obavy. Hosté z Podolí přijeli na sever metropole s odhodláním, které měla podpořit ještě trenérská změna. Novým trenérem se stal pan Marián Lajnerovič. Je to člověk, který s českým fotbalem prakticky nemá žádné zkušenosti. Je to člověk, který má ovšem bohaté zkušenosti se slovenským fotbalem. Som zvedavý na to, ako sa vyvinie zápas, ako chlapci zahrajú. Prakticky ich nepoznám. V Ďáblicích se skóre pohnulo poprvé už v 10. minutě. Rozhodčí Kotlár viděl faul na Rona a zásluhou Vaněčka hosté vedli. Domácí gól zdravě vyhecoval a byli také blízko k vyrovnání. Chyběl však pověstný Krůček. Ten ale nedělal problémy hostům, přesně Ronovi. Ve 32. minutě se po faulu na něj postavil k míči opět Vaněček a zamířil úspěšně k tyči 0-2. Rčení Fotbal nemá logiku potvrdilo plnohodnotně druhé dějství. V 56. minutě vedli hosté po střele Dvořáka už 3-0. Hned na to mohl Ron vedení Podolí ještě zvýšit. Nedal a karta se neuvěřitelně obrátila. Během 20 minut dokázali domácí skóre srovnat a utéct tak z přeborové obrátky. Jak se to vše seběhlo? V 75. minutě se orientoval v klubku těl nejlépe rozhodčí Kotlár. Jahoda ze značky pokutového kopu nezaváhal. 1-3. V 89. minutě si to Jahoda zopakoval. Tentokrát se podle hlavního rozhodčího provinil golman Kostka. 2-3. Rozhozené hosty dorazil v 94. minutě, tedy v nastaveném čase, nekompromisně v relaci, proto se to hraje šlégr. Ďáblice Podolí 3-3. Na Viktorku 8 přijelo mužstvo z čela tabulky. A nutno říci, že Čavka své postavení od začátku potvrzovala. Už v 8. minutě se dostal do šance Chuchla, ale ještě nedal. Daleko lépe se vedlo Bendovi, který zúročil Samkův centr ve vedoucí gól. Po půl hodině našel Chuchla Brunu a Čavka se radovala po druhé. Krátce na to Fischer zmařil solo, ale ještě do poločasu to bylo 0-3. Znamenitý Vondra našel z trestného kopu Chuchlu a ten dokonal dílo zkázy. Viktorka si v první půli nevytvořila vůbec nic a vypadalo to, že po poločase již nemá co ztratit. Ale ztratila oba bratry Mareše. Za tento faul inkasoval druhou žlutou Ladislav a za tento i jeho mladší bratr Roman. Skutečně oba po zásluze. Červenilo se i na straně hostí a hříšníkem byl střídající Štump. Čavka tedy zvítězila 3-0 a o místo v sestavě si řekl především Jiří Samek. My hrajeme tento týden 3 utkání, tak jsme to chtěli tu sestavu trošku prostřídat a věřili jsme, že máme vyrovnaný hráče, takže jsme věřili, že teda se tady prosadíme i přesto a myslím si, že s výkonem Samka jsem byl spokojený. No a jinak jsme si tady splnili, co jsme chtěli, zvlášť první poločas. No, druhou půli už jsme to prostě dohráli, nic jiného.